Ahoj všichni. Dnes jsem pro vás připravila něco speciálního. V tomto videu se společně pustíme do háčkování roztomilého zajíčka a jako bonus přidám i pletený overall, který bude perfektním oblečkem pro našeho nového kamaráda. Pokud jste milovníky háčkování a pletení, nebo prostě jen rádi tvoříte, tohle video vás určitě potěší. Nejdříve se podíváme, jak háčkovat části zajíčka a postupně přejdeme k naplnění, sešití a k pletení overallu. Nebojte se experimentovat s barvami a materiály. Každá verze bude jedinečná a přizpůsobená vašemu stylu. Až budete mít svého zajíčka hotového, nezapomeňte mi poslat fotky vašich výtvorů na e-mailovou adresu uvedenou ve videu, abych se mohla podívat, jak se vám dílo podařilo. Komentáře a otázky pište klidně sem pod video, ráda vám poradím. A pokud se vám video líbí, budu ráda za palec nahoru a odběr kanálu, aby vám neunikl žádný další návod. Zbyla mi příze od firmy Himalaya Everyday. Háček je velikosti 2,5 mm. Jako první si udělám magický kroužek. Do kterého háčkuju 6 krátkých sloupků. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kroužek si stáhnu. A do 6 uháčkovaných krátkých sloupků přidám dalších 6 krátkých sloupků. To znamená, že do každého vháčkuju 2 krátké sloupky. Podebírám obě nitky, přední i zadní, do jednoho sloupku. Jeden krátký sloupek, druhý a do druhého. 1, 2, tak mám 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. Mám kroužek o 12 krátkých sloupcích. A teď si budu přidávat ob jeden sloupek. To znamená, vždycky nabírám tady pod těma dvěma nitkama. Do jednoho sloupku si udělám jeden sloupek a do dalšího 2. A ještě jednou. A teď zase 1. A do dalšího 2. A na konci této řady budu mít 18 krátkých sloupků. Teď mám 5, 6, tady 2, 7, 8, tady 1, 9, tady 2, 10,
11, tady 1, 12, tady 2, 13, 14, 15, 17 a 18. A v další řadě budu přidávat ob dva sloupky. Do jednoho sloupku 1, do druhého 1 a do třetího 2 krátké sloupky. A zase 1, 1, 2. 1, 1, 2. A na konci řady budu mít 24 krátkých sloupků. Abych nemusela moc počítat, tak si uháčkuju první sloupek a zavěsím si do něj marker. Druhý. A tady budou 2. 3, 4. Jeden. Jeden. 2. Jeden. Jeden. Dva. Jeden. Jeden. Dva. Jeden. Jeden. Dva. Jeden. Jeden. A dva. A teď mám na konci řady celkem 24 krátkých sloupků. V další řadě budu přidávat co třetí sloupek. To znamená 1, 1, 1 a ve čtvrtém 2. A zase 1, 1, 1 a ve čtvrtém 2. Jeden. Označím si markerem. Dva. Tři. A tady budou 2. 4. 5. Na konci řady budu mít potom 30 krátkých sloupků. 6. 7. 8. 9,
10. Jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30. A v další řadě budu přidávat co 4 krátké sloupky a na konci řady budu mít potom již 36 krátkých sloupků. Takže si oháčkuji jeden, zavěsím marker. Dva. Tři. Čtyři. A v pátém budou dva. Takže v každém pátém budou dva. Čtyři. Pět, šest, sedm, osm, devět, deset, teď dva, jedenáct, dvanáct, 13, 14, 15, 16, zase 2, 17, 18, 19, 20, 21, 22 a zase 2, 23, 24, 25, 26, 20. 7, 28 a 2, 29, 30, 31, 32, 33, 34, a 2, 35, 36.
mám 36 krátkých sloupků. V další řadě budu rozšiřovat v každém šestém sloupku. A na konci této řady budu mít celkem 42 krátkých sloupků. 5 sloupků s jedním sloupkem a jeden se dvěma. Jeden krátký sloupek a označím řadu markerem. Dva, tři, čtyři, pět a v šestém dva. Šest, sedm. Osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct a dva, třináct, čtrnáct. Patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, zase dva, dvacet, dvacet jedna, 22, 23, 24, 25, 26 a zase 2, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 a v šestém zase 2, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 a 2, 41, 42. A tady budu přidávat naposledy. Do každého sedmého krátkého sloupku v háčku dva krátké sloupky, šestkrát jeden a do sedmého upletu dva. Na konci této řady budu mít celkem 48 sloupků. Tak upletu si jeden. Označím ho markerem. Dva, tři, čtyři, pět, šest a do sedmého sloupku vháčkuju dva krátké sloupky. Sedm.
8. A zase 6. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Tady budou 2. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. A tady budou zase 2. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. A zase 2. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. Tady 2. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. A 2. 47. 48. A teď 7 řad, jenom rovně, bez jakéhokoliv přidávání ani ujímání. 48 krátkých sloupků, celkem 7 řad. Do každého krátkého sloupku uháčkuju jeden krátký sloupek. Uháčkuju si první. Označím markerem. A háčkuju do každého krátkého sloupku krátký sloupek. A tímto způsobem budu pokračovat celkem 7 řad. Mám uháčkováno 7 řad krátkými sloupky po 48 sloupcích. A dále budu pokračovat. Uháčkuju si 23 krátkých sloupků. 1. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, dvacet jedna, dvacet dva, dvacet tři. A teď si do třech sloupků přidám po jednom sloupku. Takže v jednom sloupku jedna, dvě, v druhém jedna, dvě a ve třetím jedna, dvě. A mám tady tři přidané sloupky. Teď si tady ještě protáhnu kontrastní přízi. Proto, abych věděla a nemusela počítat, kde budu vkládat očka. Takže do posledního přidaného sloupku jsem si vsunula k přízi kontrastní barvy. Uháčkuju 8 krátkých sloupků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a zase si tři sloupky přidám. Takže do jednoho sloupku 2, jednou, dvakrát přidáno a třikrát. I tady si provleču přízi kontrastní barvy a provleču si tam, kde jsem poprvé přidávala. Takže tady je jednou, dvakrát a tady je poprvé. Dále mi zbývá 11 krátkých sloupků. 2, 4, 6, 8, 10. 11. Takže si do konce této řady dopletu těchto 11 krátkých sloupků bez přidávání. Dvě, tři, čtyři, pět, šest. 7, 8, 9, 10, 11. A na konci této řady mám celkem 54 krátkých sloupků. A teď si uháčkuju jenom dvě řady dokola, bez přidávání. Takže dvě řady po 54 sloupcích. První oko si vždycky označím markerem, abych věděla, kde mi začíná řada. Tak. A háčkuju 54 krátkých sloupků. Jednou, dvakrát. Potom se budou už sloupky ubírat.
Nováčkovala jsem dvě řady po 54 sloupcích. A dále už budu ubírat. A v této řadě budu ubírat v každém osmém sloupku. To znamená 7 upletu po jednom a v osmém uberu. Ukážu vám, jak ubírám. Takže to máme jeden. Označím si markerem řadu. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest, sedm a osmý a devátý uberu. Uberu tím způsobem, že naberu pod přední nitku, ne za obě, jak háčkuju sloupky, ale jenom jednu přední. Jednu a druhou. A uháčkuju jeden sloupek. A zase 7 krátkých sloupků, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A uberu tím způsobem, že zháčkuju dva sloupky. Tady za přední nitku naberu jeden, druhý. A uháčkuju krátký sloupek. Celkem budu ubírat do konce této řady 6x. Na konci řady budu mít 48 sloupků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a zase zháčkuju dva dohromady. V další řadě budu ujímat po každém 6. krátkém sloupku. 1. Zase označím markerem. 2. 3. 4, 5, 6 a 7. a 8. sloupek zháčkuju dohromady. A znovu 1, 2, 4, 5, 6,
a 7. a 8. zháčkuju za přední nitku dohromady. A tímto způsobem pokračuju až k markru. Na konci této řady budu mít 42 krátkých sloupků. Dvě, tři, čtyři, pět, šest a 7. a 8. zase zháčkuju dohromady. V další řadě budu ubírat po každém pátém sloupku. Jedna, dvě, tři, čtyři. 5, 6. a 7. sloupek zháčkuju dohromady. A zase 1, 2, 3, 4. A 6. a 7. zháčkuju dohromady. Celkem 6krát. A na konci této řady budu mít celkem 30 krátkých sloupků. Já si tady v této fázi už připevním očka na hlavu. Můžete si přicvaknout bezpečnostní očka, já je teď nemám. Mám tady jenom takové na přišití. A přišiju si je. A jak mám tady tu kontrastní nitku, tak si půjdu o řádek výš a o očko blíž. Takže tady do tohoto místa si zakomponuju očko. Jedno očko je přišité, tady si to můžu už vytáhnout. A druhé očko udělám stejně. O řádek výš a o oko stranou. Očka mám přišité a budu pokračovat v ujímání. Dále budu ujímat po každém čtvrtém sloupku.
oháčkuju první. Označím markerem řadu. Dva. Tři. Čtyři. A ujmu tím způsobem, že spletu dva sloupky za přední nitku dohromady. A znovu jedna. Dvě. Tři. Čtyři. A ujímám. Do konce řady celkem šestkrát. A na konci řady budu mít 30 krátkých sloupků. V další řadě ujímám po každém třetím sloupku. Jedna, dva, tři a ujímám jedna, dvě. Ujímám celkem šestkrát a na konci řady mám 24 krátkých sloupků. V další řadě ujímám po každém druhém sloupku. Dvě. A ujímám. Jedna, dvě a ujímám. Zase celkem šestkrát. A na konci řady budu mít celkem 18 sloupků. A v této fázi si už hlavičku naplním, aby se mi dobře plnila. Záleží na vás, jaký budete chtít mít naplněnou, jestli víc nebo míň. Jsou to takové ty polyesterové vločky, co se s nimi plní polštáře. Teď budu ubírat ob jeden sloupek a na konci budu mít 12 sloupků. Takže jeden a uberu. A zase jeden. A uberu celkem šestkrát.
jeden. Na tuto poslední řadu už si marker můžu sundat. A uberu celkem 6krát. Takže jednou. Dvakrát. Tak a hlavičku si ukončím. Aby ten ksichtík vypadal tak nějak realističtěji, tak si tady tato očka stáhnu. Takhle si je omotám trošku. A vypíchnu tady dolů, kde jsem ukončila hlavičku. A teď si to potáhnu. Tady si to dole zapošiju, aby se mi to očko nevracelo zpátky. No a tím, že ty očka jsou takhle, jak když v dolíku, tak ten ksichtík získá takový realističtější výzor. Tak hlavičku můžeme odložit a dále budeme háčkovat. Teď si uháčkujeme nožku. Dělám si magický kroužek, do kterého si vháčkuju 6 krátkých sloupků. 1, 2, 3, 4, 5. Kroužek si teď stáhnu a do každého krátkého sloupku po kruhu vháčkuju 2 krátké sloupky. Takže na konci této řady budu mít místo 6 12. A háček píchám pod obě nitky, přední i zadní. A do každého sloupku
V této řadě vháčkuju dva krátké sloupky. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. Dvanáct. A v další řadě si budu přidávat sloupky vždycky ob jeden. To by znamenalo, že do jednoho sloupku vháčkuju jeden sloupek a do druhého dva sloupky. Na konci této řady potom budu mít 18 krátkých sloupků. Uháčkuju si jeden. A abych nemusela sloupky počítat, tak si tady zavěsím marker. Mám uháčkovaný jeden sloupek a do dalšího přijdou dva. Takže tu máme tři. Teď jeden, čtyři. Teď dva. Pět, šest. Teď jeden, sedm. Dva. Osm. Devět. Jeden, deset, dva, jedenáct, dvanáct, jeden, třináct, dva, čtrnáct, patnáct, jeden, šestnáct, a dva, sedmnáct a osmnáct. V další řadě budu přidávat ob dva krátké sloupky. To znamená, že vháčkuju do jednoho krátkého sloupku jeden krátký sloupek, do druhého jeden a do dalšího dva. Jeden, jeden, dva. Jeden, jeden, dva. První. A zase si označím markerem. Druhý. A teď budou dva, tři, čtyři. Teď po jednom, pět, šest. Na konci řady budu mít 24 krátkých sloupků. Sedm, osm. A dva, devět, deset, jedna,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 krátkých sloupků a teď budu háčkovat 4 řady bez přidání. To znamená, že budu 4x dokola 24 krátkých sloupků. Mám uháčkované 4 řady po 24 sloupcích a v této řadě je budu ubírat. Uháčkuju první, zavěsím marker. Ještě 2 krátké sloupky, dohromady 3. 2, 3. A teď si uberu 9 sloupků. A zase stejným způsobem za přední nitku. 1, 2. Protáhnu a uháčkuju. Bylo jednou. Dvakrát. Třikrát. Čtyřikrát. Šestkrát. Sedmkrát. Osmkrát. A do zbylých 3 krátkých sloupků zase háčkuju po jednom krátkém sloupku. 1, 2, 3. A na konci řady mám 15 krátkých sloupků. Tady mám 15 krátkých sloupků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A teď budu 10 řad
bez přidávání a bez ubírání, jenom do výšky těch 15 sloupků, celkem 10 řad. Celkem 10 řad do výšky. Nožička je uháčkovaná. Po naplnění se tady zháčkuje nahoře. Druhou nožičku uháčkuju stejným způsobem. A teď budu háčkovat ruce. Zase si udělám magický kroužek. Do kterého vháčkuju 6 krátkých sloupků. A do každého krátkého sloupku po kruhu vháčkuju 2 krátké sloupky. Takže na konci této řady budu mít místo 6 12. A háček píchám pod obě nitky, přední i zadní. A do každého sloupku v této řadě vháčkuju 2 krátké sloupky. 2, 3, 4, 5, 6. Sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. A v další řadě si budu přidávat sloupky vždycky ob jeden. To by znamenalo, že do jednoho sloupku vháčkuju 1 sloupek a do druhého 2 sloupky. Na konci této řady potom budu mít 18 krátkých sloupků. A dále budu pokračovat 3 řady bez přidávání. Takže uháčkuju 3 řady po 18 krátkých sloupcích. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Celkem 3x po 18 sloupcích. K 3 řady po 18 sloupcích mám uháčkované. Teď si 6x uberu.
vlastně jednou. Dvakrát. Třikrát. Čtyřikrát. Pětkrát a šestkrát a zbylo mi tady 6 krátkých sloupků a po ubrání budu háčkovat 10 řad. A mělo by tady zůstat 12 krátkých sloupků. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 krátkých sloupků. A háčkuju 10 řad do výšky po těch 12 krátkých sloupcích. Bez přidávání, bez ubírání. Kručka je uháčkovaná. Po naplnění se tady nahoře zháčkuje. Druhou ručku uháčkujeme stejným způsobem. Jako první si udělám magický kroužek. Do kterého háčkuju 6 krátkých sloupků. 1 2 3 4 5, 6. Kroužek si stáhnu. A do 6 uháčkovaných krátkých sloupků přidám dalších 6 krátkých sloupků. To znamená, že do každého vháčkuju 2 krátké sloupky. Podebírám obě nitky, přední i zadní. Do jednoho sloupku. Jeden krátký sloupek, druhý. A do druhého. Jeden. Druhý. Tak mám 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10, 11, 12. Mám kroužek o 12 krátkých sloupcích. A teď si budu přidávat ob jeden sloupek. To znamená, vždycky nabírám tady pod těma dvěma nitkama. Do jednoho sloupku si udělám jeden sloupek a do dalšího dva. A ještě jednou. A teď zase jeden. A do dalšího dva.
A na konci této řady budu mít 18 krátkých sloupků. Teď mám 5, 6, tady 2, 7, 8, tady 1, 9, tady 2, 10, 11, tady 1, 12, tady 2, 13, 14, 1, 15, 2, 16, 17 a 18. A v další řadě budu přidávat ob 2 sloupky. Do jednoho sloupku 1, do druhého 1 a do třetího 2 krátké sloupky. A zase 1, 1, 2. 1, 1, 2. A na konci řady budu mít 24 krátkých sloupků. Abych nemusela moc počítat, tak si uháčkuju první sloupek a zavěsím si do něj marker. Druhý. A tady budou 2. 3. 4. 1. 1. 2. Jeden. Jeden. Jeden, jeden, dva. Jeden, jeden, dva. Jeden, jeden a dva. A teď mám na konci řady celkem 24 krátkých sloupků. V další řadě budu přidávat co třetí sloupek. To znamená jeden, jeden, jeden a ve čtvrtém 2. A zase jeden, jeden, jeden a ve čtvrtém 2. Jeden. Označím si markerem. Dva. Tři. A tady budou 2. 4. 5.
Na konci řady budu mít potom 30 krátkých sloupků. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, a v další řadě budu přidávat. Jsou 4 krátké sloupky a na konci řady budu mít potom 36 krátkých sloupků. 1, takže si oháčku 1, zavěsím marker. 2, 3, 4, a v pátém budou 2. Takže v každém pátém budou 2. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10, teď 2, 11, 12, 13, 14, 15, 16, zase 2, 17, 18, 19, 20, 21, 22 a zase 2, 23, 24, 25, 26, 27, 28 a 2, 29, 30,
31, 32, 33, 34 a 2, 35, 36. Tak mám 36 krátkých sloupků. V další řadě budu rozšiřovat v každém šestém sloupku. A na konci této řady budu mít celkem 42 krátkých sloupků. 5 sloupků s jedním sloupkem a jeden se dvěma. Jeden krátký sloupek a označím řadu markerem. Dva, tři, čtyři, pět a v šestém dva. Šest, sedm. Osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct a dva, třináct, čtrnáct. Patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, zase dva, dvacet, dvacet jedna, 22, 23, 24, 25, 26 a zase 2, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 a v šestém zase 2, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 a 2, 41, 42. A tady budu přidávat naposledy. Do každého sedmého krátkého sloupku vháčkuju dva krátké sloupky, šestkrát jeden a do sedmého upletu dva. Na konci této řady budu mít celkem 48 sloupků. Tak upletu si jeden. Označím ho markerem. Dva, tři,
4, 5, 6. A do 7. sloupku vháčkuju 2 krátké sloupky. Sedm, osm a zase šest, devět, deset, jedenáct, dvanáct, 13, 14, tady budou 2, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 a tady budou zase 2, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 a zase 2, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, tady 2, 39, 40, 41, 42, 40, 44, 45, 46 a 2, 47, 48. Kanabříško v další řadě budu přidávat každý 7. sloupek. Na konci této řady pak budu mít 54 krátkých sloupků. Jedna, dvě, čtyři, pět, šest, sedm a teď přidávám, takže 2 sloupky do jednoho. Přidávat budu celkem 6krát. Ok. Dále budu přidávat po každém 8. sloupku a na konci řady budu mít 60 sloupků.
tři, pět, šest, sedm, osm a do devátého pletu dva. Přidávat budu celkem šestkrát. Na konci této řady budu mít celkem 60 krátkých sloupků. Takže háčkuju 8 po jednom, 9, 2. 8 po jednom, 9, 2. Teď mám 60 krátkých sloupků a budu pokračovat bez přidávání 8 řad. Takže uháčkuju 8 řad krátkých sloupků. Do každého krátkého sloupku jeden krátký sloupek. A tak to budu pokračovat do kruhu celkem 8 řad. Mám uháčkováno 8 řad po 60 krátkých sloupcích a dále už budu ubírat. V této řadě budu ubírat každý devátý sloupek. V této řadě budu ujímat 8 krátkých sloupků a devátý a desátý spolu zháčkuju způsobem, který jsem už ukazovala. A tak budu pokračovat až do konce řady. V konci řady potom budu mít 54 krátkých sloupků. V další řadě budu zháčkovávat po každém sedmém sloupku. To je jeden, dva, tři, čtyři, pět. Sedm a osmý a devátý zase zháčkuju. A takhle budu pokračovat do konce řady. Sedm krátkých sloupků a osmý a devátý zháčkuju dohromady. Na konci této řady budu mít 48 krátkých sloupků. V další řadě budu ujímat po každém šestém sloupku. Šest. A sedmý a osmý sloupek zháčkuju. A zase šest krátkých, dva zháčkuju. Šest krátkých, dva zháčkuju. A ke konci řady budu mít 42 sloupků. V další řadě ubírám po každém pátém sloupku. Na konci této řady budu mít 36 krátkých sloupků. Teď mám tady 36 sloupků a pokračovat budu sedmi řadami, kde nebudu ani přidávat, ani ubírat. To znamená, že budu háčkovat 36 sloupků celkem sedmkrát. Sedm řad po 36 krátkých sloupcích. Mám uháčkováno sedm řad a dále budu pokračovat v ujímání. Teď mám tady 36 krátkých sloupků a budu ujímat celkem šestkrát po každém čtvrtém sloupku. To znamená, že uháčkuju jeden krátký, druhý, třetí, čtvrtý
a pátý a šestý sháčkuju dohromady. Na konci této řady budu mít 30 sloupků. A pátý a šestý sháčkuju. A tak pokračuju do konce řady. Na konci této řady budu mít 30 krátkých sloupků. V další řadě budu ujímat každý čtvrtý a pátý sloupek. Takže uháčkuju 3. A čtvrtý a pátý sháčkuju dohromady. A zase 3. A čtvrtý a pátý sháčkuju. Na konci této řady pak budu mít 24 krátkých sloupků. V dalších dvou řadách nebudu ani ujímat, ani přidávat. Dvakrát 24 sloupků. Mám uháčkovány dvě řady po 24 sloupcích. Teď budu ubírat po každém druhém sloupku. Na konci této řady budu mít 18 krátkých sloupků. A v této fázi si tělíčko naplním. V této řadě uháčkuju jeden sloupek a dva sháčkuju dohromady. Jeden a dva sháčkuju. Na konci řady budu mít 12 krátkých sloupků. A v poslední řadě už jenom uberu na 6 sloupků. Takže zháčkuju vždycky 2 a 2 sloupky. Tělíčko je hotové. A teď si uháčkuju ouška. Vytvořím si zase magický kroužek a do něho vháčkuju 6 krátkých sloupků. Do prvního sloupku vháčkuju 1 krátký sloupek a do druhého 2. Do třetího 1, do čtvrtého 2. Do pátého 1, a do šestého 2. A mám teď 9 krátkých sloupků. Teď budu háčkovat ob dva sloupky. 1, 1, 2. 1, 1, 2. Zopakuji takto 3krát a na konci této řady budu mít 12 krátkých sloupků.
V další řadě budu přidávat ob tři sloupky. 1, 1, 1, 2. 1, 1, 1, 2. A na konci této řady budu mít 15 krátkých sloupků. V další řadě budu přidávat co 4 sloupky. To znamená, že 1, 2, 3, 4 sloupky budu háčkovat po jednom a v pátém 2. 1, 2, 3, 4 po jednom a v pátém 2. Na konci této řady pak budu mít 18 krátkých sloupků. 18 krátkých sloupků, jednu řadu. V další řadě si ještě třikrát přidám po každém pátém sloupku. Čtyři, pět a do šestého si váčkuju 2. A zase 5. A do šestého 2. A ještě jednou 5. A dále si uháčkuju 7 řad bez přidávání a bez ubírání. Takže si teď uháčkuju 7 řad po 21 sloupcích. Mám uháčkovaných 7 řad po 21 sloupcích a teď si budu ve třech řadách ubírat. V této řadě si uberu po každém pátém sloupku. A na konci řady budu mít 18 sloupků. 2. 4, 5 a 6. a 7. sloupek zháčkuju dohromady. V další řadě budu ubírat po každém čtvrtém sloupku. Teď uberu po každém třetím sloupku. A čtvrtý a pátý sloupek zháčkuju. Na konci řady pak budu mít 12 krátkých sloupků.
To si teď takhle spojím a zháčkuju dohromady. A abych ouško hezky vytvarovala, tak si ještě tady zháčkuju na krajích k sobě. A druhé ouško uháčkuju identicky. Nožky a ručky si naplním výplní. A nahoře zháčkuju. Tady je nožička a tady je ručka. Černou přízí jsem si vyšila ksichtík. Jedno ucho už mám přišité a teď přišiju ještě druhé. Ucho přišiju ze přední strany i ze zadní, tak, aby pevně drželo. Jehlu si protáhnu přes hlavičku. A tady dole zapošiju. Ještě si můžu protáhnout sem. A přijít ustřihnu. Tak ouška mám přišité. Si přišiju druhou nožku. První už jsem přišila. Nožku si nejdřív přišiju.
přišiju takhle ze spodu. A potom z vrchu. A nožku si zase ukončím a zapošiju v místech, kde se bude přišívat hlavička. Tak teď si přišiju ruce. A budu je přišívat zase stejně jako nožky. Takže si je nejdříve přišiju ze spodu. A z vrchu. Druhou ručku přišiju stejně. A jako poslední si přišiju hlavičku.
kolem dokola si pevně přišiju hlavičku. Zajíčka mám hotového. A teď mu můžete uháčkovat nějaký obleček. A já vám ukážu, jak uplést zajíčkovi kombinézu.